Zdravím, Tajsmark. Já si tam u dalšího spíš takovýho hlavně technického videa. A to je podpora pro Foxyho, byl jménem Foxy Pro. Foxy tvoří videa hlavně z Free Fireu, takže se nezapomeň tady určitě podívat. Teďka nedávno vyšlo updateový video, takže opravdu doporučuju. Byly mi docela užitečný. A udělej to stejný co já, dejte mu odběr. A pro dnešek končíme, já se vám budu těšit zase příště. Mějte se krásně, skládejte básně, dejte Foxy odběr a čau.